Vážení diváci, vítejte u pravidelného čtvrtečního expresu. Dnes se ani nebudeme zdržovat úvodem, jdeme rovnou na zprávy. Již dnes se po 10měsíční rekonstrukci otevírá cestujícím stanice metra Jiřího z Poděbrad. Hlavním důvodem pro uzávěru byla výměna eskalátorů, ale stavbaři využili této příležitosti i k provádění dalších důležitých prací. Opravili průsaky vody na nástupišti a v eskalátorovém tunelu, vyměnili poškozené kamenné obklady a modernizovali osvětlení. Zároveň přibude ve stanici bezbariérový výtah. Rekonstrukce byla svěřena sdružení firm Štrabak a AŽD Praha a stála 1,289 miliardy korun, což činí tuto modernizaci jednou z největších investic dopravního podniku v posledních letech. Díky těmto úpravám bude stanice vypadat tak, jak vypadala při svém otevření, samozřejmě s výjimkou výtahů. České dráhy nadále pokračují s pořizováním pojetých motorových vozů Stadler RS1 z Německa, které postupně nahradí dosluhující vozy 810 a Regionovy. V současnosti České dráhy již odkoupily 16 vozů a o odkupu dalších 18 vozů jednají, přičemž je výhledově v plánu nasazení 34 těchto vozů ve Středočeském kraji. Tyto v uvozovkách nové vozy nabídnou oproti Regionovám bezbariérový nástup všemi dveřmi, klimatizaci a komfortnější cestování díky tomu, že se jedná o čtyřnápravové vozy. Dalo by se asi říct, že i když je provoz těchto ojetých vozidel výrazně nákladnější, alespoň částečně vyřeší otázku náhrady vozidel na lokálkách. RegioJet potvrdil, že vyjede příští rok na trase Praha-Berlín, a to se třemi páry spojů, které budou mít cestou stejné zastávky jako spoje českých, respektive německých drah Eurocity Berliner, s výjimkou v Bad Schandau, kde plánuje projíždět. Služby chystá nabídnout stejné jako na zbylých komerčních linkách. Čtyřmezí je název projektu, který asi na první poslech příliš nezaujme. Skrývá se pod ním ovšem zatím nevídaná spolupráce čtyř sousedních krajů, Středočeského, Ústeckého, Plzeňského a Karlovarského. Jejich cílem je už od konce letošního roku výrazně zlepšit dopravní obslužnost právě na hranici krajů v oblasti Žatecka či Rakovnicka. V ideálním případě by cestující vůbec neměli poznat, že hranice kraje přejeli. Sdružení dopravních podniků České republiky upozorňuje na novelu zákoníku práce, která mění podmínky pro zaměstnávání zaměstnanců na brigádnický poměr. Kromě zvýšené byrokracie například přibude povinnost poskytovat zaměstnancům dovolenou, podobně jako na běžný úvazek. Všechny tyto změny mohou podle sdružení dále komplikovat zejména situaci s nedostatkem řidičů autobusů na trhu, kterému stát prakticky nepomáhá. Testování nového bateriového trolejbusu na lince 58 přešlo do další fáze. Tentokrát už se s ním mohou svést i cestující. Jezdí každý den na vložených spojích linky 140 mezi Palmovkou a Čekovicemi či Miškovicemi. Dopravní podnik přešel do fáze vyhodnocování nabídek na stavbu tramvajové trati v horní části Václavského náměstí. Pokud nenastanou žádné komplikace, stavba by měla začít v březnu a trvat maximálně 4 roky. V několika soupravách metra na všech linkách testuje dopravní podnik nový vzhled orientační mapy metra nad dveřmi a vedle dveří. Zaujme hlavně černou barvou ve stylu nových cedulí na Palmovce a také přehozeným pořadím linek tak, aby se v budoucnu lépe napojila linka D, či aby lépe geograficky odpovídaly. Můžete si tak nový návrh prohlédnout a veřejně ohodnotit. Ještě týden bude uzavřena klíčová tramvajová trať mezi Jindřišskou a Lazarskou. Dále se tramvají nesvezete ani mezi Výstavištěm a nádražím Holešovice. Vlaky do příštího víkendu nebudou jezdit z Pražské Zbraslavy do Týnce nad Sázavou či do Bříše a v oblasti Bohnic je kvůli opravě silnice výrazně změněno vedení autobusových linek. To bylo z dnešního expresu vše a já mám stejně jako asi ve všech posledních expresech připomenu, že stále máte možnost si objednat dopravní kalendář pro rok 2024. Myslím, že i letos se opravdu povedl. Tak šup šup dolů na odkaz, kde naleznete detaily a my jdeme připravovat další videa.